Ahoj přátelé a kamarádi. Ahoj všichni. Máme tady sobotu 7.10. A pořád, protože je furt krásný počasí, tak vyrážíme na motovýlet a spojíme si to s takovým obědem v přírodě. Dneska máme v plánu lom Náklo. Takže máme naplánovanou cestu na Náklo a nepojedeme vůbec po dálnici a pojedeme tady takovou zážitkovou trasu skrz tady vesnice. Budeme se proplítat. Takže cesta je cíl a ještě musíme se stavit, že naše dětičky jsou na akci tady v Útěchově. Je tam nějaký vaření, nějaký gastro, gurmán fest a naše starší dceruška si doma zapomněla krabičku s lékama, taky musíme dovést léky, takže po cestě předáme léky a jedeme dál. Tak aktuálně projíždíme Útěchovem a musíme najít tu akci, která se tady koná. A je to asi na konci Útěchova, jak je hřiště postavený. Takže uvidíme, jestli to najdeme na první dobrou. Tak přijeli jsme do Útěchova, tady jenom předáme Peti nezbytnou krabičku, co musí užívat každý den. Akce se koná tam vzadu, už tam holky vaří, ale tady se zdržovat nebudeme a jedeme, protože máme trošku zpoždění. Pokračujeme v cestě, jedeme tady směrem na Vranov. A jak jsem říkal, vybrali jsme si tady cestu takovou třetí třídy, hezky lesem. A na to, že už máme 7.10., tak počasí je plně suprový. A takhle, kdyby to vydrželo až třeba do prosince, tak bychom se vůbec nezlobili. A aktuálně jsme ve Vranově. Tady zrovna jedeme úsek směr do Blanska, kde jsou krásné zatáčky a hezká široká cesta. Toto je velice oblíbená cesta. A všechno ještě takový hezky zelený a listy neopadaný, takže furt to nevypadá jako podzim. Takže uvidíme, jak bude vypadat lom Náklo, tam jsme ještě nebyli. Protože to spadá do kategorie našich odpoledních pátečních mikrovýletů, protože je to přece jenom 100 km od nás, nebo 100 něco. A tam bychom si chtěli uvařit oběd. Vzali jsme si židličky, stoleček a náš lihový vařič, nejlepší na světě. A uvaříme si oběd pěkně v přírodě. Ještě. Musíme natankovat, že nemáme žádný benzín. Cený dobrý, 39,90 to bylo. Takže jsme na OFF. Na YouTube sleduju co chvíla, tam nějaké nový příspěvky, no vždycky přes vybor, když mám skoro tu hodnotu na trávcu. Tak to jsme rádi, tak snad se videa líbí. Tak. Jo, já jsem právě se díval, když jste tam měli takové mini výlet kolem přehrady, jo. Říkám, kurňa, tam se takový, já bych se taky chtěl podívat. Jenomže, teďka jsem se dal do přestavby zahrady a letos teda hodně špatný, no, letos 3000 a... Ale já mám teda, já nemám adventure, já mám normální a kupal jsem teda novo, ale ještě je to litrová. Ten byl 2016 Brně na motosalonu, tak já jsem na to nechtěl ani sednout. Takže jako říká, běž to vyzkoušet, říkám, jak je to koza vysoká. Kawasaki verze, nedostal jsem, strom, nedostal jsem, GSO, nedostal jsem. Jo, všechno jsem zkoušel, říkám, mám krátké čapenky. A ještě tady toto, tam to je koza vysoká, ona mě nakonec s těma hosteskama a ještě tam byl porad od té Hondy, tak mě donutili vlézt na to pódium. To je to, že já dostanu. Jo, on říká, protože ona je úzká u nás, že tím předu ona je úzká. Jo, no. Jo. A oni tady ty novější, tak oni jsou nižší. No, tato je nižší. Tam tady... A ještě se dá to sedátko snížit a když je úplně někdo prďavej, tak se dá dokoupit ještě nižší sedlo od 20. Tak jo, jsem rád, že jsem vás potkal osobně, tak si to užijte pěkně a říkám, zase budu přes zimu sledovat, co jste tam všechno napraskali. Teď jdeme do Nákla na lom si udělat. Jo, vyjezdí, já se dívám, že oni jako ty rybníky, lomy. Vždycky si snažíme najít nějaký cíl cesty, jo. Aby to bylo zajímavé. Tak jo, tak užijete, no a říkám, zase budu koukat na něco nového, no. Uvidíme, no. Jo, mějte se pěkně, naschle. Takže máme natankováno a pokračujeme v cestě. A ještě bylo samozřejmě příjemné si povykládat s panem
pumpařem na benzince. Tímhle ho zdravíme ještě jednou. Jsme rádi, že sleduje naše videa, to nás vždycky těší, když nás přijde takhle někdo pozdravit, to je opravdu pro nás čest a proto to vlastně děláme. Takže díky, má taky Afriku, takže ať slouží. A my tady pokračujeme směrem na Sloup a Prostějov, tady takovýma krásnýma cestičkama. Od Ráječka, mám pocit, že jsme v Ráječku nebo v Rájci Jestřebí. Takže brouzdáme se krajinou, teď aktuálně nebo cestě, po které jsme nikdy určitě nejeli. Na levé straně máme krásný výhled na nějaké kopečky. A tady na polích se různě pasou krávy, takže je to tady hezký. Takže fajn se nechat takhle unášet navigací. A jedeme, jedeme. Po téhle trase, co aktuálně jedeme, tak opravdu nepotkáváme žádný auta, ani cyklisty, občas nějaký pěší turisty. Takže dobrá cesta, spokojenost. Tady první auto po 100 letech. Žárná. Takže fajn jako vždycky vyrazit někam dál než okolo našeho domu, anebo samozřejmě na naše milovanou Pálavu. A to počasí je neskutečný. Tady je něco uzavřený, ale to se nás netýká, takže my jedeme stále rovně. A tady nám začalo teda docela slušně foukat. Nenáviděný vítr. Takže, ale co se týče krajiny, to nemá chybu. Opravdu, opravdu ne. Takže se tady takhle hezky brouzdáme krajinou. A pomaličku se blížíme k cíli, máme to k cíli nějakých 53 km. Takže jsme zvědaví, jak to bude u Nákla vypadat, mělo by se dostat přímo k Náklu a tam bychom si chtěli udělat oběd. Máme s sebou i ty naše židličky, takže dnešní výlet je o obědě v přírodě. Teď projíždíme obcí Jednov. A kluci na motorce. Tam to byla možná holka vzad. A hezky se to tady vybarvuje, všechno je zelený, takže úplně paráda. A silnice jsou takový proměnlivý, teď je tady třeba nový asfalt, ale jeli jsme v lese, kde byly ruční bažiny a tam to byl jak tankodrom. Takže fajn tady takhle brouzdat krajinu a poznávat vesničky naší krásné republiky. A tady to zase projedeme rovně a jedeme zase trojkou cestou. Tady zase projíždíme hlubokým lesem. A dnešní cesta jsou samý zatáčky. Ale tak to bylo v plánu. A teď jsme zase tady na planině. A krásný výhled na krajinu. No a dneska bychom měli v Lomu se ještě setkat s naším kamarádem Kruťákem. A on je Kurťák, ale já mu říkám Kruťák. Takže bys tam za náma měl přijet. Takže uvidíme, jestli už tam náhodou nebude na nás čekat. A tady najednou se před náma udělali krásné serpentíny. Když stoupáme do serpentín, do kopečka tady. Že neprší po minulé zkušenosti, jak nám to klouzlo. Tak tady koukáme, jedeme a plně nádherný výhled do krajiny. Když to řeknu, tak samozřejmě vyjedeme do vesnice. Ale překrásný panoramata tady před náma. Blížíme se k Litovli. Máme to 10 kiláků do Litovle, 20 kiláků do cíle. A jedna vesnice za druhou, jedna zatáčka za druhou. Musíme jezdit, dokud to jde. A tady před náma krásný panoramata. Právě jsme vyjeli do obce Náklo. A teďka samozřejmě musíme najít Lom, Náklo.
A mám pocit, že to mám přímo v navigaci zadaný. Nejsem si 100% jistý, ale myslím si, že jo. Takže by to mělo být nějaký 2 km odsud. Takže koukám do zpětných zrcátek a kruťák jede za náma. Samozřejmě vlastenecky má i vlajku. Takže jsme se v podstatě po cestě takhle zhledali. A lom by měl být tady zase naopak před náma. Už ho vidím na navigaci a toto bude ono. Takže už jsme na Náklu a teď samozřejmě hledáme příhodné místo, kde by jsme udělali kemping. Tady je spousta rybářů. A tady jsme teda nikdy nebyli, no. Tak, přijeli jsme tady k lomu Náklo, zaparkovali jsme na parkovišti kousíček od vody, takže super místo. Sice se tady má platit nějaký poplatek, ale nikdo tady není, takže asi jenom v sezóně. No a samozřejmě Marek přijel, Marek přijel, zár. Tam, čau, ale tam vůbec motorka nebyla namalovaná, takže my nic platit nebudeme. My nic platit nebudeme, protože my už máme takový zvyk, že nikdy neplatíme. Takže vezmeme věci a dáme si to někam k vodě. Ramenu, ramenu, levý, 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 levý. Pravý, jo, a počkej, jak to máš teda, ukáž, že to máš. Tady, dívej, jak to mám. A jo, lopata, no jo, celý, no. 4 kusy. No, starý Messerschmitt říkal, že 2 šrouby je málo, 4 je moc, tak dávali 3. No. Takže teďka jsme tady u lomu a voda vypadá krásně čistě. Ale už je chladíš, už má tak 16-17 stupňů. No, tady se většina se koupí, takže. Takže to nebude tak hrozný. Děcka, tak Libor na vodním skutru nepřijede, protože je na Flora Olomouc. Takže ředitel nepřijede. To kvíčka, ředitel nepřijede, no. To je škoda, že nepoznáme ředitele Benelli. Takže ho zdravíme. Zdraví tě Továrkovic dvojka, nejstatečnější youtuberi. A tady je taková zvláštnost, je tady takový jakýsi plavidlo, nevím, jestli se tady něco těží, asi že jo. Takže tady na mole bylo napsaný, že zákaz vstupu na plavidlo. A voda vypadá pěkně, ale koupat se nebudem. Nemocní jsme byli dost. Takže uděláme si tady oběd. Restaurace u Fukina. Občerstvení u Fukina je uzavřený. Teď jsme se zeptali pána, který tady asi místní. Jestli tady sednout můžeme, takže tady si uděláme ve stínu pěkně základnu. Takže uvaříme si oběd na našem vařiči. A už jsme dlouho nic nevařili na vařiči. Stěna. Tak, už nám to krásně splinovalo, on to sice není moc vidět. Jsme, máme naložený maso. Jsme na Nákle. S továrkama, víš? Na té Africe, jak byli s náma na tom srazu. Tak, už nám to krásně smaží. Teda pane Wachmeister, vy jste hlava? Krásně lihový vaříček funguje. No, jo, to je ten nejrychlejší na země kouli a blízký. Ano, to je nejlepší lihový vaříč na světě. Várka masa je hotová. A ta motorka má se vyrábí v Itálii? Vyrábí na té lince, co se vyrábí Apriti, tak jedou Benelky, CF Moto 800 a toto a tady ta. Vývoj výzkum je v Itálii. Takže ještě tady uděláme bramburky, které máme z domu uvařený a to je takový malý porcičky sice oběd. Takže dobrou chuť všem. Dobrou chuť. Najíme se tady takhle krásně u takového překrásného lomu. Tak mám. Dovaříme jídlo a sedneme si na sluníčko, protože ve stínu je docela kosa. Jdeme na sluníčko. Tak zatím jsme tady jenom dvě motorky, ale možná ještě přijede tady kámoš. Uvidíme. A lidi se koupou. Další lidi se opalují, jak kdyby bylo léto. Trošku začalo foukat.
ale sice je 20 stupňů, ale ve stínu moc ne. Že relaxujeme tady, vykládáme a tady normálně jezdí pán na motorové lodi. S lyžařem, teď lyžař aktuálně spadl, nebo surfař. A je to tady hezký. Ty místa mají i písek, asi to má být celkově písečná pláž. Teď už jsou i vlny. Pozvolný přístup do vody. Akorát tady takový zvláštní. Takový zvláštní plavidlo na vodě. Asi se tady něco těží. To jsme nezjišťovali. A voda vypadá pěkně moc. Takže balíme věci a pojedeme se ještě tady podívat kousek odsaď, asi 14 km je ještě jeden lom. Takže se tam zajedeme podívat, jak to tam bude vypadat, když už jsme tady v té oblasti. Nesmíme tady zapomenout žádné věci a pomaličku furt přichází nějaký lidi. Teďka tady aj labutě plavou. A přišli lidi na mé v plavkách a skočili do vody po kouse. Tak se to tak různě střídá. Takže my jedeme teďka ještě se podívat do jednoho lomu, Marek už jede jinou trasu, tak se s ním loučíme. Už ti to jede ta kamera, už to máš dobrý. Čau. Rádi jsme tě viděli, šťastnou cestu. No, jak pojedu přes Lesnou, tak se zastavím. Kdyby vám třeba zase ležela motorka na zemi, tak... Snad už nebude, ale určitě se stává. Takže právě jsme vyjeli z Nákla a pojedeme se podívat ještě do jednoho lomu, na který jsme dostali tip. Je to lom Nová Ves, tady kousek odsaď. A Marek ten pokračoval v cestě, ještě jel někam do Štemberka něco vyřizovat. Takže tenhle lom byl pěkný, moc jsme si ho teda neprochodili, bral jsem drona, ale fouká hodně vítr, takže nic jsem netočil. A překvapilo nás, kolik lidí se jako koupalo. Za tu dobu, co jsme tam byli, tak aspoň 6 lidí skočilo do vody. Takže teďka to máme k dalšímu lomu nějakých 10 km. Takže uvidíme, jak bude vypadat tenhle druhý lom. Právě jsme vyjeli do Nové Vsi a zase samozřejmě hledáme bod zájmu náš a to je tady místní lom. Tam by mě měla navigovat navigace nějakých 500 metrů. Na fotkách to vypadalo pěkně a údajně se dá dojet až úplně k té vodě, tak uvidíme, kam dojedem. Tak po docela krátké době jsme přijeli do cíle a tady už jsme jednou byli, kdo jsme měli omylem. A vypadá to tady pěkně, motorku jsme v podstatě zaparkovali, nevím, jestli se smí, asi ne, nebo takhle. Není tam žádný zákaz vjezdu, ale auta všechny by měly parkovat tam před těma kamenama. Dá se to samozřejmě objet, není tam žádná zákazová značka, není to ani chráněná oblast tady. Takže nějaké rozumné slušnosti jsme sem dojeli. A tady je takovýhle pěkný lom. Čistá voda. Voda čistá lomová. Nevím taky jestli, 17. No to taky by se tam dalo. Kdyby se tam dalo ještě vlézt, jako samozřejmě. A je to tady celý spravený, hezky lavičky udělaný. Takže určitě v létě můžeme někdy zajet si sem vykoupit. Dlouho se tady zdržovat nebudeme, vstej rozkoukáme a pojedeme směrem k domovu. Ale počasí vychází. Sice tady je nějaký mrak, ten se nám moc nelíbí. Nemuselo by pršet. Je už jenom kvůli tomu skládání těch nepromoků do těch bočních taštíček, že tam vlezou oba dva, ale je to tam prostě extrémně namačkaný. Takže. Ale je to tady hezky. Takže jsme vyjeli z lomu a jedeme cestou k domovu. Teďka pojedeme jinak, pojedeme po dálnici, aby jsme byli doma v nějaké rozumné době. Pomalu a jistě se přibližujeme k Brnu. Takže dnešní výlet byl super, viděli jsme nový lom, nebo do jisté míry nové dva lomy. Náklo a Nová Ves. Stojí to za to v létě se tam zajet vykoupat, ale samozřejmě těch lidí tam bude mnohem víc. Ještě teď tam nebyl skoro nikdo,
Škoda, že se nedalo lítat dronem, protože fouká silný vítr a i teďka, když se vracíme, tak to s náma pěkně lomcuje. Jsme kousíček před Brnem, máme tu nějakých 20 kiláků. Takže snad toto není poslední výlet a chceme samozřejmě výletovat dál a snad počasí dovolí. Takže mějte se všichni krásně a u dalšího nějakého videa zase někdy. Ahoj!